Tak, omlouvám se za zpoždění, jdeme na to. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Všemohoucí věčný Bože, chceme být v Tvé společnosti. Chceme naslouchat Tvému hlasu. Chceme se snažit rozumět Tvému plánu spásy. A to chceme proto, abychom se do něj mohli zapojit, abychom na něm mohli spolupracovat a abychom mohli vyměnit naše plány za plán Tvůj. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Buďte vítáni. Tak, mám zvláště dnes. Velmi jste mě překvapili, v jakém počtu jste se dostavili v tento pohnutý datum předvánoční. A je to jedna z mých oblíbených lekcí, které dnes dávám. Dokonce tak oblíbená, že jsem se prohřešil hluboce, že jsem ani jako nenašel jsem si čas, abych se znovu podíval, snad na rozdíl od vás, do knihy Ruth, abych si ji přečetl a znovu se v ní tak jako vystavil tomu jejímu blahodárnému působení. Tak snad to na tom nebude za stolik vidět, no a když to na tom bude vidět na kvalitě hodiny, no tak hold, víte, za koho se máte modlit, za obrácení. Tak, kniha Ruth, jak Bůh zdobí na Vánoce. Já jsem vám minule říkal, že by bylo dobré, abyste si ji přečetli, řekněme, tu knihu. Možná jste to někteří udělali, možná někteří ne. Ale asi většina z vás ji četla. Začneme teda tím, jestli máte teda něco, nějaký dojem z té knihy, co vlastně, co je důležité na té knize, proč je ta kniha v Biblii, co nám chce ta kniha říct, nebo co na tom příběhu vám utkvělo, co vám přijde zajímavé na tom příběhu, pozoruhodné. Nebudu to z vás tahat v případě, že nebudete mít žádný názor, ale kdybyste mi něco řekli, budu jenom rád. Jestli máte nějaký dojem z knihy Ruth. Já jsem plný dojmů z knihy Ruth. Tak je to konečně milý a laskavý čtení tam starým zákoně a že to je vhodný pro předvánoční doby. Zajímavý je na tom to, že ačkoliv je v podstatě zakazováno, aby ty ohně byly zahrnuty do Božího lidu, tak tady to na tom v podstatě stojí. Růč se přimkla Bohu Izraeli. To je dobrý si uvědomit, že děkuju moc za to, že existuje nějaký, řekněme, mainstreamový hlas starého zákona, který je nicméně zpravidla jako vyzýván nebo jako napadán jeho relevance jakýmsi takovým jako disidentským hlasem. Že máme nějaké majoritní vyznění starého zákona, kterým se často třeba zabýváme, a pak ale přijde kniha, několik knih, několik pasáží, které to relativizují, to vyznění. Že ono to má smysl, tady to, co Hospodin přikazuje, ale nezapomeňme na druhou stránku mince. Zrovna tady to majoritní hlas starého zákona zcela jasně říká, aby Izrael byl skutečně Hospodinovým lidem, tak se musí co nejvíc izolovat, co nejvíc oprostit od všech ostatních národů. A to, aby mohl být vlastně taky prostředníkem spásy třeba pro ostatní národy.
A najdeme to v mnoha pasážích, jak v pěti knihách Mojžíšových, tak potom dále především v knize Ezdráš, Nehemiáš a podobně. Ale máme tam taky ten disidentský hlas, kdy se pohané v mnohých příbězích jako ukážou jako cnostnější než Izraelité, kdy jsou zahrnuti do toho požehnání, které se dostává Izraeli. Už teď, ne v budoucnu, ale už teď. Výborně. Nějaký jiný dojem z knihy Rut? Dobrá. Jeden z důvodů, proč mám knihu Rut tak rád, je to, že tvoří část tomu, čemu říkám nezázračné knihy. To patří k, zpravidla všechny tyhle ty věci patří k mé oblíbené četbě. Rut, Ezdráš, Nehemiáš, Judit, Ester a první a druhá Makabejská jsou ty knihy Starého zákona, ve kterých nenajdete prakticky jako jediný zázrak, kde nenajdete žádné zvláštní zjevení. Bůh nikomu nezaťuká na rameno a nepromluví k němu. V tom jsou ty postavy těchto knih podobně nám v dnešní době, že byly jako vrženi do tohoto světa s nějakou výbavou také víry a na základě toho navigují tu svoji cestu životem. Aniž by se jim dostalo nějakého potvrzení, po které třeba touží, po kterém volají třeba, ale nenacházíme tam žádný zázrak podle běžné definice toho a tím jsou nám postavy z těchto knih možná bližší, možná lépe se s nimi dokážeme ztotožnit, než s příběhem o Abrahamovi, kterému Bůh říká, aby obětoval svého syna a my, kdyby jsme prostě v dnešní době přišel ke mně muž, který říká, že Bůh k němu promlouvá, že má obětovat svého syna, tak ho pošlu na psychiatrii. Dá mi problém se s tím ztotožnit. Je to něco, s čím nemám zkušenost. Zatímco se zkušenostní výbavou těchto lidí se dokážu ztotožnit mnohem lépe. A jedna z nich je Rut. Jak jsme si říkali minule, tenhle příběh se odehrává v době soudců. V dobách, kdy soudili Izrael soudci. Tedy už jsme v zaslíbené zemi, ale ještě Izrael nemá krále. V těch dnech neměli v Izraeli krále, každý dělal, co uznal za správné, nebo co bylo správné v jeho očích. To je ten poslední verš knihy soudců, kterého jsme se zastavovali minule. A ta rodina Elimelechova, to je ta rodina, o které si budeme vyprávět, je do jisté míry jako mikrokosmem celého Izraele. Poněvadž se to odehrává ten příběh, nebo rozhodně alespoň začátek toho příběhu, je zastřen jakousi temnotou. Že potom, co Elimelech vezme teda svoji manželku, své dva syny a jako emigrují do té moabské země, tam si jeho synové vyberou moabitky za ženy a jak on, jak Elimelech, tak ty jeho synové umírají. A na pozadí tady toho příběhu i na pozadí toho příběhu Elimelecha, který odchází ze zaslíbené země, i vzhledem k jeho jménu, Elimelech, kdo je Bůh, přičemž Melek, to Malach, Moloch, to je výraz pro Boha, jméno pro Boha, kteří Izraelité nepoužívají. Takže v tomhletom příběhu vidíme určité jako napětí, kdy si ti lidi asi říkali, jak to vlastně je. Kdo je Bůh? Není to
nejsou ty příběhy o vyvedení z Egypta jenom nějaké jako povídačky, nějaké pohádky? Teď, když se podíváte okolo, tak Bůh nevládne. Lidé trpí a Bůh se na to dívá. Izrael trpí, jeho národ trpí a Bůh to strpí. Kdo je tedy Bůh? A především, pokud existuje Bůh, tak nezná moje jméno. Pokud přece jenom Bůh existuje, tak rozhodně není nějak osobně zaangažován v mém osudu kvůli tomu, co se mi děje. Postihne mě hlad, já musím odejít do jiné země a v té zemi, mimo zaslíbenou zemi, umírají moji synové a tím končí můj rod. Noemi je jedna z hlavních postav té knihy. Je to žena Elimelechova, která zůstává tedy vdovou, bez opory a jedinou oporou, kterou má, jsou její dvě asi stále snachy, řekněme, dvě Moábky, které si její synové vybrali za ženy. A Noemi je obrazem člověka, který je už zaživa mrtvý. To vlastně je symbolicky vyjádřeno tím, že její rod je mrtvý. Její synové zemřeli. Ona nemá naději na to, že by její budoucnost nějak pokračovala, byla prodloužena, prodloužena do dalších generací. Sama sebe přejmenovává na Maru. A kdo čítáváte ten starý zákon, tak víte, že Bůh přejmenovává. Že Bůh, když dává nový úkol, tak dává nové jméno. A Noemi sama sebe přejmenovává na Maru, tedy hořkou. To je velká otázka, řekněme, existenciální života člověka a je to otázka, kterou odpovídá, na níž odpovídá právě kniha Rut. A to je otázka, má člověk právo interpretovat svůj život, tedy má člověk právo vynést soud nad svým životem. Říct si, můj život je ztroskutá, nebo naopak, můj život je vynikající. C.S. Lewis říká, že křesťan musí být ochoten slyšet rozsudek Boží. Ten rozsudek může být osvobozující nebo usvědčující, ale křesťan, který sám má samozřejmě svoje názory, svoje postoje, tomu se jako nevyhneme, to je zcela přirozené. Nějak se chápeme těch věcí a musíme je posuzovat. Ale definitivní soud, definitivní úsudek vždycky křesťan nechává na Bohu. Kniha Rut kromě Rut, teda má v postavě Noemi člověka, který říká všemohoucí je proti mně. Tedy všemohoucí mi určil zlý úděl. Všemohoucí způsobil, že mi všechno zhořklo.
Což znamená, když vyslovujeme soud nad svým životem, tak do jisté míry vyslovujeme soud také nad Bohem. Můj život nestojí za nic a může za to Marat teda říká, my protože jsme zdvořilejší, tak to neříkáme, a může za to Bůh. To Bůh mi určil zlý úděl. Zase je to úsudek, je to soud. A my se můžeme ptát, opravdu jí Bůh určil tento zlý úděl? Opravdu je ten její úděl tak zlý? A opravdu, jako když by jsme byli v její situaci, když by jsme se do toho vcítili, tak velmi dobře chápeme, co tím myslí. Protože v té chvíli jejího života její život skutečně byl politováníhodný. Byl velká tragédie. Ale to je další upřílešněnost, kterou děláme, že vytáhneme jeden moment života, jeden aspekt události a z toho vytvoříme soud. Místo toho, abychom hleděli na celek, protože přirozeně na celek nezvládneme hledět. To zvládá pouze Bůh. Rut je v tomto ohledu naprostým opakem Noemi. Noemi je zdrcená, vrací se do domu svého otce a vrací se do zaslíbené země a propouští své snachy. Jedna z nich té možnosti propuštění využije, druhá pak, když se jmenuje Ruth, tak odpovídá následujícím způsobem. Nenaléhej na mne, abych tě opustila a vrátila se od tebe. Kamkoliv půjdeš, půjdu. Kdekoliv zůstaneš, zůstanu. Tvůj lid bude mým lidem a tvůj Bůh mým Bohem. Kde umřeš ty, umřu i já. A tam budu pochována. Ať se mnou Hospodin udělá, co chce. Rozdělí nás od sebe jen smrt. Myslím si, že těžko bychom hledali v Bibli mnoho pasáží, které by jako překonaly tenhle monolog Rut, co se týče jako vyjádření citu lásky druhému. Kamkoliv půjdeš, půjdu, kdekoliv zůstaneš, zůstanu. A říká, ať se mnou Hospodin udělá, co chce. Úplný opak toho, co říká Noemi. Všemohoucí je proti mně, můj život je zápas proti Bohu. Špatný úděl jsem dostala od Boha. A Rut říká, stojím o to, co se mnou chce udělat Bůh. Ať to je dobré nebo špatné. Já o to stojím a říkám tomu ano. Tohleto základní rozlišení je, jak jsou ty, nedávno jsem se o tom zmiňoval v kázání, ty dvě cesty životem, na tom se křesťanští autoři shodnou, ale jaké ty dvě cesty jsou, na tom se zase tak neshodnou. Cesta temnoty a světla, nebo hříchu a dobrých skutků, nebo přirozenosti a milosti. Jeden z pospisů těch cest by měl znít jako receptivita a reaktivita. Tady máme obraz Panny Marie, který je, protože Panna Maria je dokonalým symbolem receptivity. Dokonalým symbolem přitakávání. Ano, ať se mi stane podle tvého slova. Na tomto obraze je to znásobněno dvěma způsoby. Jednak klečením, proto při modlitbě klečíme.
protože je to výraz receptivity. Cokoliv se mnou chceš udělat, se mnou udělej. Výraz odevzdávání se do moci toho druhého. Tak když člověk klečí, tak se těžko může bránit, těžko může před tím druhým utéct. Vydává se mu na milost. Panna Maria klečí a vydává se na milost Boží. Ale kromě toho, že klečí, tak má před sebou knihu. My už, protože naprostá většina knižní produkce jsou různé zábavné tituly a takové jako lehce informační tituly, tak už to nevnímáme tolik. Ale číst znamená v první řadě využívat a rozněcovat svoji touhu být poučen. Hledat odpovědi na důležité otázky mého života jinde než v sobě. To znamená číst. Panna Maria čte, samozřejmě, že čte Bibli, čte Starý zákon. Studuje proroctví, studuje, přeříkává žalmy. Receptivita vyžaduje pokoru. Tedy vědomí toho, že moje síly jsou omezené. Že sám bez pomoci toho mnoho neobjevím. Receptivita neexistuje kontemplace, neexistuje opravdová modlitba bez receptivity, bez touhy přijímat. Recepce znamená přijímat. Bez touhy přijímat to, co ke mně přichází. Receptivita se je charakterizována velmi dobrou pamětí. O tom jsme mluvili kdysi. Pamatovat si velmi dobře ty věci, které jsou v našem životě podstatné. A k ním se vracet a podle nich určovat směřování svého života. Receptivita je do jisté míry odevzdanost, jak jsme říkali, naznačená tím klečením. To, jak je napsáno v Lukášově evangeliu, že Maria uchovávala ty věci ve svém srdci. To je zase projev receptivita. Nechávám, ať ty věci dopadají do mě, do všech hloubek mé, do všech úrovní mého já. Nezůstávají na povrchu a nejsou smyty hned. Člověk, který je receptivní, který přijímá, je člověkem naděje. Člověkem, který ví, Bůh má nějaký plán, já nejsem schopen ho nahlídnout v úplnosti a tím, co procházím, tak mi to nepomáhá ho nahlédnout. Ale já věřím, že něco takového je. Že nějaký plán s mým životem je. I když nejsem schopen ho vidět. Jestli pak znáte tady paní. Děkuji. Paní Benetová. Stejně jako dokonalým obrazem receptivity je mladá žena, dívka, Panna Maria. Dokonalým obrazem opaku receptivity, reaktivity je paní Benetová. Žena postarší. Reaktivita je ve své podstatě pýcha. Přichází ke mně podnět a já na něj ihned reaguji. To, co ve mně vyvolává, to považuji za nejadekvátnější reakci na tento podnět. Reaktivní člověk vždycky potřebuje mít poslední slovo. Vždycky má tendenci jakoby k totalitním soudům.
jako ta Noemi. Můj život je krach, tečka. Nikdo mě nepřesvědčí o ničem jiném. Má tendenci k tomu reagovat přehnaně. Nic z toho uchovávala ve svém srdci tam není. Ne v žádném případě. Všechno sklouzává po povrchu. Každá ta událost. Jako kdyby se realita nedostávala dovnitř toho člověka. Všeho se chápe a všechno si interpretuje po svém. Má svoje schémata a cokoliv k němu přijde, tak si zahází přesně do těch škatulek, které už má vytvořené a všechno, co k němu přijde, potvrzuje jeho názor. Ze vším se velmi lehce vypořádá. A především na jeho slova vždycky dojde. Jako paní Benetová na konci Pýchy a předsudku, v Pýše a předsudku to je román, kde po celou dobu paní Benetová hystericky šílí z toho, že žádná z jejich dcer se nevdá a že pan Bennett to sabotuje a prostě pronásleduje ho kvůli tomu a neustále má různé výlevy a pletichy, aby pak řekla na konci románu, nebo ve skutečnosti to v románu nebylo, na konci televizní adaptace, říká, však já jsem to vždycky říkala, že to dobře dopadne. Lidé reaktivní mají velmi malou představu o tom, jak moc se proměňuje jejich nitro a jejich názory v základě vnějších situací. Mají neustále pocit, že to vždycky říkali, vždycky měli pravdu, že na jejich slova došlo. Přestože to vůbec tak není. Protože mají problém s pamětí. Na rozdíl od lidí receptivních. To bude mít, to má svoje důsledky, tohle, co jsem vám vyprávěl v typologii té knihy. Tak to bychom měli akt 1. Akt 1 mám za sebou. Noemi se svojí snachou se vrací do svého domoviště, do Betléma. V Betlémě ale je úplně jinak to vypadá, než v tom Moábu. Protože na poli Boázově, což je jejich příbuzný, je Bůh živý. To jde vidět podle těch pozdravů, které se vyměňují lidé na Boázově poli. Podle toho, že si žehnají Hospodinovým jménem. Toho, že nechávají těm, kteří nemají jiné prostředky, podle Hospodinova slova, jim nechávají, aby si paběrkovali. Boaz sám všímá a zajímá se o osudy lidí, které vidí. Ujímá se konkrétních osob, v tomto případě Noemi a Ruth, a stará se o ně. Dokonce překonává zákon. Nejenže nechává je paběrkovat na polích, ale nechává jim na polích ještě mnohem víc, aby byla zajištěna existence kůt. A pak ve finále dokonce je zve do společenství stolu, každopádně obdarovává na ty jejich očekávání. Zastává tak prakticky funkci, které se ve starém zákoně říká Goel. Goel je v překladu to o ochránce. Ten člen rodiny, ten jako ta hlava rodiny, řekněme, která má na starosti život všech členů rodiny. Bližší i vzdálenější. Ve světě, kde není
prakticky žádný sociální systém, tak je vytvořen tokový systém, abych já byl zodpovědný nejen za osud mé ženy a mých dětí, ale za osud taky mé podivné tetičky. Když jí se někdo posmívá, když ona nemá co do úst, tak já jakožto člověk, který má moc, na rozdíl od ní, která nemá moc se o sebe postarat, jsem za to zodpovědný. Jsem její ochránce. Boaz je právě skutečným ochráncem. A to, tady už máme teda v druhém aktu rozdány všechny karty. Jsou tam tři postavy jako do Mariáše. Noemi svojí představou Boha o tom, že Bůh je proti mně, Bůh pro mě připravil ten horší úděl, připomíná Evu, připomíná padlou lidskou přirozenost. Ten hřích v ráji je způsoben tím, Bůh před námi něco schovává, Bůh pro nás nechce dobro. My si ho musíme vydobít proti Bohu. A touhle s tou svou představou Noemi, Bůh pro mě nechce dobro, připomíná Eva. Ruth zase svojí receptivitou, svojí ochotou, ať si se mnou Hospodin udělá, co chce, připomíná Marii. Boaz pak svým milosrdenstvím je obrazem Krista. K tomu, aby se odehrálo to, co se odehraje, jsou potřeby všechny tři postavy. A vtip je v tom, že alespoň dvě z nich musí dobře spolupracovat, aby to vyústilo ve šťastný konec. Bůh potřebuje komplice. Bůh si potřeboval zajistit na zemi komplice Marii, která přitaká jeho plánu a tak se vlomí do tohoto světa. Stejně tak k tomu, aby došel tento příběh dobrého vyvrcholení, tak alespoň dva z těch lidí, Boaz a Ruth, museli táhnout za jeden provaz. Ve třetím aktu je vlastně samotné vyvrcholení příběhu. Tehdy se Boaz vydává do Mlad, přespívá na Mlatě a očekává tam vizi. Tehdy v tom období při dožínkách a tak člověk přespával na Mlatě s tím, že Bůh, pokud bude chtít, mi tam sešle vizi. Noemi toto věděla, tak přichází s plánem, aby Ruth šla za Boazem na Mlad a přespala s ním. Co přesně měla jako na mysli, to je otázka. Každopádně Ruth, přestože počítá s odmítnutím, počítá s tím, že se ztrapní, že Boaz ji odmítne, tak přesto přijímá tento drzý plán a jde do rizika, riskuje. A Boaz, když Ruth přichází a přespává s ním, tak to chápe, tuto její přítomnost, právě jako vizi, která k němu přichází od Boha. Na vztahu Ruth a Boáze, tedy té lidské přirozenosti tak, jak má být, a Boha, právě nacházíme mnoho paralel na vztahu Ruth a Boáze a na vztahu člověka a Boha. V první řadě je to
otevřenost. Že omilostněná duše, duše, která důvěřuje v Hospodina, touží po tom přijímat zvuky Boží a je otevřená k čemukoliv. Stejně tak, jako Rút přichází a byla by ráda za něco. Byla by ráda, kdyby to dopadlo určitým způsobem, aby byla existenčně zajištěna. Ale je otevřena čemkoliv. Nemá pocit, že má na to právo, aby byla přijata Boázem za ženu. Stejná otevřenost musí být v člověku a projevuje se to především jako ve dvou takových vrcholných momentech života člověka. Jednak v přijímání Božího povolání, to, jakou Bůh má představu s mým životem, tak tam nutně musí být ta otevřenost, aby to rozlišování mohlo proběhnout. A stejně tak ve svátostech. My přijímáme svátosti, ale zabraňujeme jejich účinku, pokud nejsme otevřeni čemukoliv, co v nás chce Bůh způsobit. Pokud přicházíme a přijímáme Krista v Eucharistii a nechceme, aby naše srdce bylo proměňováno podle vzoru srdce Ježíše Krista, tak se podobáme mnohem víc Noemi než Rút. Nejsme otevřeni Bohu, protože nedůvěřujeme Bohu, že pro nás má připraveno něco dobrého. Pocit nedostatečnosti. To je spojeno s tím, že Rút si uvědomuje, aha, já na to nemám právo. Stejně tak, jako že nikdo z nás není hoden a nemůže si zasloužit ani Boží odpuštění, ani Boží přijetí za syny, ani a už vůbec ne Krista v Eucharistii, kterého přijímáme v přijímání. Důvěra. Důvěra v to, že i když to vypadá bledě, nakonec to může dobře dopadnout. A pak? Radost. Radost nad tím, že ve skutečnosti to díky tomu, těm ostatním věcem, dopadlo ještě mnohem lépe, než jsme si představovali. Noemí pravila, jen vyčkej, má dcero, a poznáš, jak to dopadne. Ten muž si nedá pokoj a dovede tu záležitost ke konci ještě dnes. Když Rút poslechne Noemi a ono to vyjde, klapne, tak přesně stejně jako paní Benetová říká Noemi, jen počkej, teď to dopadne určitě dobře. Najednou mění pozice a říká, jde to, to bude úplná paráda. A poslední akt, takové prodloužení toho příběhu, mimořádně důležité, protože potom, co Boaz přijímá Rút za svoji ženu, tak musí být z celého toho sporu ještě, z celého toho obrazu vyloučena jedna postava. Postava nepravého Goela. Člověk, který má bližší pokrevní příbuzenství k Rút, ale není jí ochoten pomoct. Noemi, jak jsme si říkali, je obrazem Evy. Je obrazem člověka tak, jak je. Člověka, který vzdoruje Božím plánu a uzavírá se. Rút je obrazem Marie, tedy člověka tak, jak byl zamýšlen, tak, jak byl stvořen, tak, jak si ho Bůh představoval. Boaz, obraz Krista, tedy Boha a člověka.
nyní se nám tady objevuje nový, bezejmenný hráč, nemá vůbec žádné jméno v tom příběhu, který si činí nárok na majetek, ale nemůže spasit. Chce získat ten majetek, který Noemi náleží, a Rut, tedy důsledku, ale odmítá plnit svoji roli spasitele. Nechce si vzít Rut za ženu a splodit jí děti. Je blíž než Boaz, ale nemůže dát, co je třeba. Nabízí pouze částečné řešení. A mnozí jsou tihleti falešní Goelové, falešní vykupitelé, kteří jsou nám blíž než Bůh, kteří se nám staví do cesty, ale ve skutečnosti spásu poskytnout nemůžou. Ať je to svět, ať je to mamon, ať je to kariéra, ať to je filantropie, dobré skutky nebo koníčci. Do jisté míry každá z těchto věcí může nabízet spásu. Nabízet smysl, naplnění smyslu našeho života, ale ve skutečnosti spasit nemůže. Boaz pak vybral 10 mužů z městských starších a požádal je. Zasedněte zde. A oni zasedli. Zastánci pak řekl, tedy tomu Goelovi, Noemi, která se vrátila z moabských polí, chce prodat díl pole, který patřil našemu bratru Elimelekovi. Řekl jsem si, že ti to dám na vědomí a vybídnu tě, abys jej koupil v přítomnosti těch, kteří tu zasedají před staršími mého lidu. Chceš-li použít svého práva k vykoupení, tedy jej vykup. Nechceš-li, oznám mi to. Vím, že kromě tebe není bližšího zastánce. Já jsem po tobě. Odpověděl, vykoupím jej. Boaz řekl. V den, kdy koupíš od Noemi pole, kupuješ, a tady mi to končí. Což je velmi špatné. Kupuješ pole, kupuješ je i od moabské Rut, ženy po zemřelém, se závazkem zachovat jméno zemřelého a jeho dědictví. Tu řekl zastánce, nemohu je vysel koupit pro sebe, aniž bych zničil vlastní dědictví. Použij pro sebe mého výkupního práva. Já vykoupit nemohu. Tedy, co mu Boaz říká, jasně, klidně můžeš koupit to pole, zajistit je existenčně, ale s tím na sebe bereš zodpovědnost, vezmeš si Rut a splodíš jejímu zemřelému manželovi syna. A na tom říká, ne, o tohle to nemám zájem. A tím nám ukazuje obranu. Symbolicky zase naznačuje, jaká je naše obrana proti těmhletěm falešným vykupitelům. Falešným věcem, které se snaží předstírat, že nás, že mohou nám dát smysl. A to je dupnutí si. Dupnutí tím, že když jako oťukáme tyhle ty, jak bychom mohli říct, malé světy, kdo si pamatujete, tak zjistíme velmi rychle, když si dupneme, jestli ten malý svět může poskytnout spásu, jestli ten Goel může poskytnout spásu, anebo ne. Lidské dupnutí se nazývá hledání a tázání se. Hledám a tážu se, je skutečně v tomhle smysl mého života, je v tomhle skutečně vrcholná radost mého života, ale protože v tomhle vztahu jsou dva, člověk a Bůh, tak dokonce i Bůh má způsob, jak si dupnout. Zatímco my si dupneme
tázáním se, Bůh si dupne tím, že otřásá naším životem. To je to tajemství otřásání, kterém také tak rád mluvím, které je založeno na Vladimíru Neubertovi, že je velmi obtížné vyjít právě z těch složitých, z těch našich malých světů, z té naší jako životní spokojenosti, to, že si žijeme jako kamarád říká spokojený cigán, tak přichází a otřásá naším životem, aby nás vytrhl z područí falešného goéla, z falešného zastánce a vykupitele. A teď tedy konečně poslední moment, jak tedy Bůh zdobí na Vánoce. Čím Bůh připravoval Vánoce? A v tomhle tom příběhu bude to vidět na několika věcech. A já je mám určitě vypsaný lépe než právě na tomhle tom papíře. Oba příběhy se odehrávají v Betlémě, přirozeně. Hrdinové příběhu o Ruth jsou přece král Davida, který je předkem Ježíše Krista. Ta Noemi, která říká, Bůh na mě zapomněl, Bůh nezná moje jméno, Bůh je proti mně. Bůh se spiknul tak, aby můj životní příběh nedával žádný smysl a vyústil v nic, tak dostává od Ruth a Boáze vnuka, který se jmenuje Obed. Tento Obed se stává dědečkem krále Davida. Stává se, aniž by to věděl, členem královské rodiny a pramáti Ježíše Krista, spasitele celého světa. V určitou chvíli jejího života její život nedával vůbec žádný smysl. A přitom si Bůh jí a celý rod zpracovával pro to největší překvapení a ten největší dar, který mohl tomuto světu dát. Postava Goéla Boáze je předobrazem jediného pravého Goéla, vykupitele a zachránce, kterým je Ježíš Kristus. Kniha Rút je popisem cesty z beznadějné situace, ze které se člověk nemůže nijak pomoci, ve které byla Noemi a Rút, až k záchraně skrze dobrodince. A ve stejné beznadějné situaci se nacházelo lidstvo před narozením Krista. Noemi je obrazem člověka takový, jaký je. A tento člověk skrze ideál člověka, kterým je Ruth a v Novém zákoně Maria, je zachráněn. Aniž by na tom měl nějak velkou zásluhu, která by se mu dal připočítat. Je zachráněn skrze dobrodince. Z Noemi se stává v první kapitole živoucí mrtvola, aby v kapitole poslední obživla prostřednictvím narození dítěte. Stejně tak, jako my bychom bez toho betlémského dítěte vlastně byli živoucí mrtvoli. Nevím, jestli jste někdy četli Schopenhauera, to je významný filozof, který v jedné ze svých děl říká, popisuje život. Že život je v podstatě, když si představíte takový vor, velmi takový křehký, nedokonalý vor, který, po kterém plujete po velmi ostré řece a máte klacíky, kterými se snažíte odrážet a všemi svými silami se snažíte nenarazit do kamenů,
abyste ten bor nezničili. Jenom kvůli tomu, abyste nakonec sjeli z vodopádu a zahynuli. Tohle je představa života Schopenhauera. Fakt je ten, že bez Boha do jisté míry jsme ty živoucí mrtvoly. Že pokud nás nakonec stejně čeká ten vodopád, tak otázka je, jak moc má cenu se snažit těma klacíkama vzdorovat té řece. Ale stejně jako Noemi dostala, jí byl vdechnut ten nový život, když dostala to vnouče na svoje kolena, tak i do nás je vdechnut nový život. Něčím, co nás přesahuje. Mlad rozhodně není vhodné místo pro zásnuby. Stejně jako není chléb vhodným místem pro slehnutí, pro porod. Bůh má ale slabost pro působení v nevhodných situacích, podle našich měřítek nevhodných. Ruth, moabská žena, se vloudila do rodokmenu Krista stejně jako se vloudili pastýři, takřka vidělenci náboženské společnosti k jesličkám. Kniha Ruth předznamenává boží plán spásy pro všechny národy. Tohleto, možná jste to slyšeli v nějakém půlnočním kázání, že ti pastýři to nebyli jako žádný ideál tehdejší společnosti. Naopak to byli jako vlastně polopohani, dalo by se říct něco taková jako první fáze zbojníka. Jo, že na pastýře se lidi dívali skrz prsty, ale přesto pastýři byli první, co vchází do kontaktu v Betlémě s božským dítětem, kromě rodiny Ježíše Krista. A stejně tak Ruth, Moábka, se jako zatoulá do toho rodokmenu. Jak víte, čtyři jsou ženy v rodokmenu Ježíše Krista, jmenování v Novém zákoně. Tak schválně, jestli je dáme dohromady, sám si tím nejsem jistý. Kdo pak tam je kromě Ruth? V rodokmenu Ježíše Krista. Je tam, rozhodně je tam Tamar, judová žena, rozhodně je tam ta nevěstka z Jericha, Ráchel, děkuji, Ráchel, tam je, a je tam žena Uriášova, Archeba. Tři z nich mají jako to je proč zrovna tyhle ty ženský, protože jsou rozhodně reprezentativnější a slavnější ženy v jeho rodokmenu. Sára, Rebeka, Ráchel. Jedna interpretace je, že všechny ty ženský jsou nějak podivný, jsou nějak na okraji. Jedno, čím jsou na okraji, že mají takový jako nestandardní sexuální vztahy často, že teda Tamar a Ráchel jsou vlastně jako nevěstky, žena Uriášova je nevěrná svému muži a Ruth taky s tím, jak si jde lehnout k Boázovi, kdo ví, co to vlastně má znamenat. Ale ještě takový jako logičtější a přirozenější vysvětlení je to, že všechny tyhle ty ženy jsou cizinky. Vloudili do kmenu Ježíše Krista, tak, aby bylo jasně naznačeno, že Ježíš Kristus je spasitelem všech. Je do spásy budou zahrnuti všichni. Všechny národy, všechny stavy. Proto přichází pastýři první, proto přichází tři králové z jiného národa a proto
tak rád Ježíš Kristus sám mluví o celnicích a nevěstkách, kteří nás předcházejí do nebeského království. Boaz, stejně jako Kristus, preferuje cnost, tedy milosrdenství, před zákonem, který ho nutil oddělit se od Moábky. Tento prvek je obsažen i ve zvěstování pastýřů. Sláva na výsostech Bohu a pokoj lidem. Jakže? Ve kterých Bůh našel zalíbení. To je, obecně se říká, pokoj lidem dobré vůle, ale to jde trošku proti smyslu toho textu. Protože když si řekneme chvál, sláva na výsostech Bohu a pokoj lidem dobré vůle, tak tím myslíme, ti, kteří mají dobrou vůli, tak těm kéž jako Bůh dá pokoj. Kéž dojdou pokoje. Ale smysl toho textu je sláva na výsostech Bohu, protože Bůh dává pokoj lidem, ve kterých si nalezl zalíbení. Všem lidem. Ve všech lidech nalezl zalíbení a proto všem lidem posílá svého syna. Tohle jsou některé z těch odkazů, které v knize Rut odkazují na něco, co se stane za víc než 1000 let v tom samém městě. A tak nám to trošku ukazuje na to, jak Bůh všechno naplánoval, jak Bůh všechno připravil. Stejně tak, jako připravil spásu téhleté malé rodiny, Noemi a Ruth, připravil také spásu naši. Požehnání dostanete. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Amen.